Fajtuna. To. Pust. Tak, tady to je moje skupina. Gypsy Chocateru. Tady mám zpěvačku Aničku. Tady mám basáka. Našeho Milánka Chocateru. Tady ten náš kytarista solovej. Lukáš. A zaspíval mám písničku jako... Prší, prší. Prší, prší. Tak jedem, no děti, vole. Jedem. A prší, prší. Chcete pozvat, zavolejte nám, přijedeme vám zahrát.